Záďoby, do toho chvíli už určitě uvidíme mnohem kvalitnější hry, než také obrázek do protivodné branky číslo 3. Sabina, která pázla na levou stranu, zkušený Jakub Hrozán, který je díky se svým partiákem Tomášem Kopříkem a třeba nechci jde do finále, tu hodnotí je zhradu číslo 5. Letos úspěšná závodnice seniorské kategorie na mistrovství Evropy vybojovala druhé místo. Tohle to je hodně dobré a atak první pozice. Rozhodně by měl být tady Ústane Bovka, jede úplně v jiném stylu, úplně v jiném gardu, každopádně oba dva závodníci také dávají více ležečně k jednotlivých půjezdech, jsou trošku pod plnou v 20, ale výborně tam pracuje, to je krokálně, Eva Fischerová má rozhodně dobře na to, aby mohla přitáhnout a to viděli u 22 a ty záběry Kubiányho, které je posílají mimo jiné i teď celou pěku ze 23 ven. Dělají tu hlavní práci v tom, co smyslu, aby se takhle pořádka dostala. Na mistrině juniorská, mistrině světa ze Sertavy, vypovědnice soukladu v roce 2006. Je teď v rámci číslo 3 a 4, letos posuná na mistrovství Evropy 20. Náhodně se jo, a také representing Great Britain, the first lady of this year's European Championship is right now battling towards the great combination of Nemáme ten oficiální verdict, jeden člověk na brance číslo 17, teď se bude dostávat ke druhé hodně času. Naskakuje 50, což nevá penalizace, ale jedná se pouze a jenom o neoficiální výsledky. Ano, budeme čekat na ty oficiální výsledky, které se nám objeví samozřejmě během několika pravděpodobně. 4, tady vidíme další dva trestné dotyky na brankách číslo 13 a také 23. Ten čas i ve své 50. minové penalizace už by logicky nepatřil mezi ty nejrychlejší po rozhodnutí. Welcome to Man Kolinakin Lewis, right 98, number 24 in the first place. Marlon Chino, second place, Kimberly Woods and Serge Ricardo Fung. Ricardo's full time is 108.06. Adrian Lurie, who's representing France, was attacking the gate number 4, that's the only penalty here, so it's again coming closer and closer to the second straight in his final run. There is one more touch in gate number 17 and another touch in gate number 18, a technical penalty. Hodně nám to teď tady vítá, nejenom na bránce číslo 4, ale také 17 a 18, ta povodná proti okresné vteřiny a povodné bránce číslo 8, zatím Brit se ztrátou 1 vteřiny a 6 a 40 sekund. There is a game in favor of the French leader, Adrian Lurie, and first up, Nathan. Jsme viděli také pro svobodnou branku, tam bude naskakovat a to bylo velmi rychle na předruku, to znamená na přehmat také do branky číslo 4. Zatím jdeme na ten sasek, kde ho pasem, ale není tím určujícím, teď je rozhodující finále a tohle to byla hodně rychle zajetá pro svobodná branka číslo 3. Ruka Bonžek, nebo zemí, Stolovu v pražské troje ve finále kategorie C1 muži máme 5 výsledků, čekáme ještě na 5 dalších víc. A teď už pátý do toho finále třetí už mistrovství světa v roce 2012.
hlavně na té kombinaci 15, 16, 17, se hodně chybovalo, nejenom v kategorii KKZ, ale také právě mezi singlíři. Na první mezičase to vypadá zatraceně dobře, Matěj Ben už náskokem půl sekundy na první. Pohádu, úspěch, který se mu teď ale vzdaluje v rámci číslo 15, je to ale za ty trestné vteřiny, tady ještě další šance při nájezdu do protivodné branky pro Číšera, u kterého budeme čekat na další mezičas, protože Matěj tady trošku bojoval u 19, tohle to bylo hodně v pořádku, zatím je to dobré, a také ten problém na rámci číslo 15. A pozor, tady přijde Rodeo, ale to rozhodlo do písmene Skramsku, Tomáš Kelvin neproskočil Václav Zajda. Tady vyhrál světový pohár v roce 2001, od té doby ale čeká na to, aby se postavil na ten nejvyšší stupeň tady v pražské troji. Tohle to je naprostá legenda vodního slalomu Michal Martikán v rámci číslo 15. Byl první olympijský vítězem samostatného Slovenska, teď naskakuje do brankové kombinace 16-17. Bude si hodně hlídat tyhle průjezdy, stále tam jeden letadlo, už točím dva penalizace. Teď je to trochu týmový soukou, vlastně byl už na první pozici Michal Martikán, teď může zajistit, že dva slovenské, dva slovenské merky budou mezi prvními